Vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Dnes začneme u lovců mamutů. Bylo to v době kamenné a ledové. Hrozná zima. Je to asi 40 000 let, co obyvatelům České kotliny zachutnali mamuti. Lov na mamuta vyžadoval především moderní výzbroj. Hostina na obzoru! Lov vyžadoval rovněž mimořádnou odvahu a skvělou organizaci. Doprava tučného úlovku vyžadovala nejen sílu, ale i chytrost. Základem bylo táhnout mamuta vždy po srsti. Kolik dáváte za zvoru, milostivá? Ráda vám vytesám recept. Budete-li chtít? Doba ledová byla ideální pro zimní sporty. No, průkopníci to nikdy neměli lehké. Že se nestydíš, mamuta na tebe! Doba ledová ku podivu přála i umění. Ale umělec už tehdy nebyl za svého života doceněn. Tenhle si musel počkat 20 000 let. A tak žili, dokud doba ledová neskončila. To bylo asi před 14 000 lety. Ty změny klimatu. Ale o tom až příště.